It's a mystery to me. We have agreed with which we have agreed. And you think you have to want more than you need. Until you have it all, you won't be free. Jezdím na telemarku. Society, you're crazy. Máš tam jiný vázání, jiný boty. Máš volnou patu. Nemáš ji fixovanou, máš volnou. A v podstatě jako kdyby zkráčel ze svahu dolů. Musíš udělat ten krok v každém oblouku. Je to trošku složitější na rovnováhu a na předozadní koordinaci pohybu než teď se tomu věnují na jako kdyby na trošku jiné bázi než úplně amatérské. 3,5 roku jsem sponzorovaný jezdec. Jezdím za Scott Team. Jako těch nadšenců, kteří to dělají, je poměrně dost. Když to srovnám třeba s Evropou, tak dejme tomu třeba, nevím, 100-200 lidí, ale ti, kteří se tomu věnují jako intenzivněji, je pár. To opravdu napočítáš na jedné ruce. To samé i ve světě. I když jako obecně i ten freeride je hodně úzká záležitost, tak i ten telemark. No. A vždycky v nějaké té skupince freeridistů se najde nějaký telemarkista. Nejdál jsem se dostal do Norska, do Meky telemarku. Jezdili jsme 400 km za polárním kruhem v Lingenských Alpách. To se mně moc líbilo. Sice tam nebyly moc dobré sněhové podmínky, ale bylo to krásné ježdění. A jinak většinou po Alpách, to znamená Švýcarsko, Rakousko, Itálie, Francie. Jak jsem se dostával do freeridu, tak mě začaly i zajímat freeridové závody a začal jsem je jezdit. U několika závodů v Evropě je vypsaná i kategorie telemark. Takže se dá jet i přímo ve skupině telemarků u těch freeridových závodů, kde není, tak jedeš s klasickýma lyžařemi. Takže se porovnáváš s klasickým alpine stylem ve freeridu. No, to takhle asi.